online živě děláme zprávy, takže dneska se stala taková nevídaná věc. Ukážeme vám to. Takže, nashledanou. A ještě vyloupili to jedni zloději krám. Uvidíte sami. Tamhle nějaký chlápek, musím ho obelhat. Jdem tam. Dobrý den, co si přejete? Nevíme. Co nevíte? Do něj! Jau, co děláte? Jau, au. My tě kopeme jenom. Jau, au, au. Hej, tam nás někdo natáčí, sakra, musím to kopnout. Bohužel jsme už nic jiného neviděli. Ale ani jsme nevěděli vlastně, kam se schoval ten chlápek. Nakonec po dlouhých pátrání jsme ho našli. Ležet na zemi. Ptali jsme se ho, proč tam leží. Pane, proč jste tam ležel? Takže najednou mě uloupili. Vlastně oni nejdřív to začneme od začátku. Oni to šli prostě do toho hotelu. Já jsem se zeptal, dobrý den, co byste potřebovali? Mě čekat, nevíme. Potom mě skopali, hodili mě za to a to nevím, tyjo, protože mě tam hodili. Takže nakonec jsme se nic nedozvěděli. Ale víme jednu věc. Jsou jinde, než jsme si mysleli. Tady byl jeden. Tady byl druhý. Takže jsme všichni svá. Takže se nemusíte o nic obávat.